Tomáši, Kopanina dneska 7-2 s tempem. Nejvyšší vítězství zatím na podzim. Vypadá to jako velice jasný zápas, ale už brzy jsme prohrávali a poločas byl jenom 3-2 pro náš tým. Takže to utkání nebylo až takhle úplně jasný. Pro mě samozřejmě ten výsledek trošku zkresluje, když v konci jsme mohli dát další góly a měli jsme dát góly. Jsem trošku naštvaný na Davida Průšu, protože prostě je to hráč, který se dostává do šancí a je úplně jedno, jestli je to 1-0 nebo 7-2, prostě musí se jinak zachovat v těch situacích, to za prvý. Za druhý, dostali jsme brzo gól. Upřímně ze hřiště já jsem byl 100% přesvědčený, že ten zápas vyhrajeme, když jsme dostali ten gól, protože si myslím, že sílu na to máme. Samozřejmě jsme to otočili, v poslední minutě dostaneme zase gól 3-2, ale nás to nějak nepoložilo. Myslím si, že v druhý půli jsme měli ve svých rukou to utkání a zaslouženě jsme vyhráli. Kopanina, dle mého názoru 90 minut měla evidentní převahu na hřišti. Nicméně trenér soupeře, pan Koller, označil jako velice důležitý moment ve druhé půli v situaci, kdy došlo určitě strkanici tady u laviček a myslel si, že zde měla být červená karta pro tebe konkrétně. Jak jsi viděl tuhle moment? Já si myslím, že důležitý moment zápasu byl můj gól na 4-2. A co si myslí Libor Koller, trošku mě mrzí, že jde žalovat buď to do televize nebo rozhodčímu, že nepřijde za mnou, protože si myslím, že jsme spolu trošku hráli a známe se a tady to na úrovni přeboru, že jde žalovat někam pobrečet si do televize, přijde mi to trošku divný. Z mýho názoru normální situace, rozhodčí posoudil tak, jak ji posoudil, z mýho názoru to červená nebyla, takže jedeme dál. Kopanina má za sebou sérii vítězství, nebojí se uspokojení a určitý lehkovážnosti třeba, že může přijít? To se upřímně nebojím, já se jenom modlím, aby se nám vyhýbali zranění, aby jsme neměli karty a pokud budeme hrát pořád ve stejném složení, dneska z toho vypad Siky, bylo to myslím si trošičku znát ze začátku, když tam Siky naskočí zpátky a budeme hrát prostě v téhle tý jedenáctce, co hrajeme, tak si myslím, že s tím přeborem projedeme. Tak my známe, že jsi starý šprýmař, takže víme, že si to nebereš nějak lehkovážně. Každopádně 7-2 nejvyšší vítězství a diváci se bavili. Je to pozvánka dobrá na další utkání za 14 dní s Čavkou na domácí půdě? Jsem trošku zklamaný, že těch lidí nechodí víc, protože si myslím, že my jsme záruka toho, že za prvý, že vyhráváme, za druhý, že dáváme spoustu gólů. Takže jsem trošku zklamaný, že těch lidí nepřijde víc, speciálně když je teď hezký počasí. A já samozřejmě všechny zvu na Čavku a zase asi tady zase vyhrajeme. No. Děkuji, Tomáši. Jo, doky, taky. Radim Blažek, Radime, ty jsi přišel naprosto netradičně vybaven krabicí, na který napsáno forma. Co to znamená? No, tak to vlastně zkušený hráči už nevěděli, co se mnou mají dělat, tak dneska mi říkali, že objížděli od rána po Praze tady a hledali a nakonec mi přivezli formu, no. Formu v krabici? No, tak formu v krabici a snad se to přeneslo na to hřiště nějak trošku, no. Radíme, ty jsi dneska asi to, tak to je samozřejmě žert z kabiny, děkujeme za něj, každopádně ty jsi dneska možná i díky tomu přispěl do utkání fantastickým gólem. To prostě byl neuvěřitelný ze velké dálky 25 metrů halvolejem od břevno. Krásný gól. Dal jsi někdy hezčí? No, tak dobrý, děkuju. No, asi jsem hezčí gól nedal, no ještě. Myslím, že mi to docela sedlo, bylo to hodně štěstí. Tam prostě proti mě běželi hráči, tak jsem to musel trefit tím halvolejem co nejdřív a pěkně ho tam zapadlo, no. Z mýho pohledu to vypadalo, že buď to půjde hodně daleko, možná až na letiště, nebo to bude krásný gól. Takže viděl jsi to stejně? No, viděl jsem to taky tak, no. Hlavně jsem nechtěl střílet po zemi, protože to by hrozilo tím, že by mohl být nějaký break, tak jsem to chtěl spát nahoru a povedlo se to, zapadlo to tam. Každopádně ten gól byl i velice důležitý, protože přinesl vedení naší stranu a hodně nám pomohl. Jo, tak já si myslím, že začátek jsme měli hodně špatný, potom jsme se trošku uklidnili už. Začaly padat i ty góly. Ten první poločas celkově asi nebyl úplně dobrý, ale v druhé půli už si myslím, že jsme celkem dominovali. Tam ještě před vlastně tím čtvrtým gólem jsme měli dvě obrovské šance, nedali jsme je, ale nakonec nás to ani nemuselo mrzet.
7-2, vysoký vítězství, který nebývá úplně běžné. Bylo to tak jakoby ten rozdíl úplně takový? No, rozdíl takový určitě nebyl. Nemyslím si, že to byl nejhorší soupeř, s kterým jsme hráli. Kluci z Tempa, jeden na jednoho, někteří jsou docela šikovní. A akorát potom na konci už po té červené kartě odpadli a myslím, že už ani se jim nechtělo moc bránit. Už do toho nedávali asi 100% a asi se ani není co divit za tou 5-2, když hrajete o 10, tak už to potom je těžký se ze sebe vyždímat maximum. Kopanina má sérii velice vydařenou za sebou, čeká nás poslední třetina podzimu. Není to moc velké ukolebání před poslední třetinou? Tak 9 výher v řadě, to je určitě velká série. To jsem taky ještě neměl žádnou takhle velkou sérii. A bude to těžký, no, máme tam v té poslední půlce, teď máme Admiru, která určitě bude posilovat z Ačka, Královice tam jsou, uvidíme, jak to dopadne ta poslední třetina, tak určitě bychom chtěli vyhrát všech zbylejch, já nevím, 5 zápasů. No. Radíme, děkujeme a přejeme nejen vítězství celému týmu, ale i nějakou takovou krásnou branku i do dalších zápasů. Děkuju moc, díky. Tomáši. Naprosto neuvěřitelná věc, ty jsi včera v hlavním zpravodajství televize Nova byl borcem nakonec za překrásný přímý kop, který si dal v zápase v Třeboradicích. Dneska v zápase s Tempem na kopaně si měl 2 přímé kopy a s obou si skoroval. Já ani nevím, na co bych se tě měl zeptat, to prostě je naprosto neuvěřitelný. Je to vůbec možný? No tak prostě to tam padá, no. Ne, tak ten zápas, myslím si, že Tempo asi krutej výsledek, ale prostě těžko nás někdo zastaví, no. Krutej výsledek, tam bylo šancí na dalších ještě třeba 5 gólů vyložených úplně. Myslíš, že ten zápas je, nebo ten výsledek je opravdu tak krutej pro soupeře? Já myslím si, že si mohli odvést mnohem vyšší skóre. Samozřejmě, ale za stavu 3-2, myslím, na začátku jsme neproměnili dvě jasné tutovky, já taky jsem to tam překopnul z malého vápna, ale na druhé straně Jirka Švárc nás podržel, to musíme říct objektivně, no a pak už jsme to strhli na svoji stranu a byly tam šance, nevím, na 5 gólů dalších, no. Takže vítězství jako zasloužený, ale myslím si, že Tempo tady nepředvedlo špatný fotbal. Ty jsi dvakrát skoroval z trestných kopů. Jakoby, řekni mi, Tomáši, ty jsi potom třeba dětským gólu měl teďka dvakrát trestňák a dvakrát ho tak zahrál, že jsi skoroval. Stalo se ti to někdy, že by si měl takovou úspěšnost? 3 poslední trestní kopy ve 2 zápasech si proměnil ve 3 góly? Tak to se mi nestalo, no, prostě teď to tam padá, no, je to super, no. Ty jsi na závěr, když jsi dal ten druhý gól, jsi stál s rukama nad hlavou a tak úplně vypadal si, že jsi nadšený. No, tak hlavně jsem koukal, že tam postavili obránce a mu to trefil ještě jenom nad hlavu, takže já nevím, no, co k tomu říct, no, paráda. Máš radost? Jasný. Včera, TV Nova, borec nakonec, hlavní zpravodajství, 1 000 000 lidí, sledovanost, spočítaná na Nově. Kolik jsi dostal SMS-ek, kolik ti lidí volalo, psalo, kolik lidí se toho všimlo? Tak možná 2 000 000, ne, sledovanost to. Ne, jako, vzpomněli si samozřejmě na mě. Kluci, bylo to příjemný, no, tak hlavně dobrý pro kopaninský fotbal, že se o nás ví, že se tady dobře pracuje, no. Ty jsi prošel, pokud si nebudu to plést, z Mostu do Sparty, pak Mladá Boleslav, prošel si první ligou, spoustu milionů korun platili různý kluby za tebe a teď si na kopanině a prostě rozdáváš tady radost a tyhle ty trestní kopy. Máš něco schovaný ještě na další zápasy? Tak já doufám, že jsem z toho nevystřílel, no, že tam ještě něco schovaného mám, no, ale chtěl bych říct, že mě i kluky nás to baví a to je důležitý. Tomáši, děkujem a těšíme se na další kousky za 14 dní Čavka, pozvánka pro diváky. Pozvánka pro diváky, no, ať přijdou, ať nás podpoří a uvidí zase skvělý fotbal. Děkujeme.